dělalo třeba ve vedlejším pokoji, takže teďka je to pro mě ještě časové. Tohle to fakt krásný kliše, oba dobře víme, že v tom prostředí vznikají prostě specifický intenzivní vztahy, který se bude zákon zkoušený. Mnohý dotazů přichází na Miku. Lucka se ptá, jestli tvoje kamarádství s Pálou a s Mirkou trvá a bude trvat takovou intenzitou. Hele, kamarádství, my jsme říkali takhle, uvidíme, jaký to bude venku, že jo, venku je to nejdůležitější. S Pavlínou i s Mirkou jsme se viděli, zítra je středa, ne? Ve středu se uvidíme zase, takže je to fajn, jako bez těch kamer vlastně, když si můžeme promluvit tak, tak bylo to fajn, no. Druhá, další osoba. A doufám, že to teda bude pokračovat. Akorát je bohužel ten není moc času, jako to přece nejde opravdu, ale třeba bych se tu, že jo, kdyby to dál šlo. Další osoba, na kterou se hodně diváků ptá, je to osoba, kterou mi hodí na textu. Podle mě je jeden vůbec jako, co je zničit, tady ten se taky vidí, jako prošel, že jsem navíc podaně ušetná mocná osoba, nakupovaná řekou, ale to by se ještě zeptat, nic jiného. Já jsem měl pocit, protože to je ta hnutá druka, že se to celkem nebude zjednout, že se pohlává tohle pošta. Že ty jsi pro to? No, už když byli při psychologický úkoly, ale já ti něco řeknu. Byli jsme ve spovědnici. Když se mě třeba na ní ptali nebo tak, tak já se přiznám, že jsem se k ní nechtěl vyjádřit a potom ještě hluce. Já jsem to dlouho nechával takhle bej a nechtěl jsem prostě, jak, tak jsem řekl prostě, že nechtěl jsem na to odpovídat, ale samozřejmě jsem cítil, že něco není v pořádku. To prostě poznáš. A zároveň tam přišel ten Honza, že jo, tak ona byla pořád u něj, že jo, tak. Ale ty vztahy se tam vyvíjeli za ty 3 měsíce s jeden tak, druhý jeden tak, nebo tak. Ale jedno se, když jsme byli v té mají ložnici, hodně nám to pomáhalo nám 4, že jsme tam byli. Mirka, Pavlína, já a Eva. A v té době to bylo velice těžké a všichni 4 jsme se nějakým způsobem drželi. Jeden druhýho jsme se rozhodně neozjedňovali. Hlá to byl sexuální byla. Když jsem to vlastně si všiml, tak pravdože tak několik dní ve štábu je lesbické komunity. Myslíš? Vím to. Soutěží prošlo několik... No tak ty jsou všude, že jo? Já si říkám, no. Vysoká míra výskytu lidí ze stereosexuální orientací, jak ve štábu, tak... Jsem byl taky překvapený. Co jste mi říkal tomuhle tomu? No, to se asi někdy. Určitě ne, určitě Mládík, Pavlína, Mirka, ty, výhoda nebo nevýhoda pro tebe jako pro soutěžícího? No, já jsem na tím takhle nepřemýšlel. Ty, když mi dáváš takhle ty otázky, tak ti chtěla otázky. Já ti řeknu na rovinu, já nesnáším menšinování. Já prostě tohle jsem asi socialistický, protože já nesnáším to. Nemám to rád, je mi to nepříjemný, fajn, já se cítím jako Čechoslovák a menšinování dobrý, jsem jaký jsem, ale já tady tyhle ty skupiny, no a mě to vadí, už před 8 lety, když mě oslovila takováhle skupina, taková fajn. Já prostě jsem, ale prostě to nemám to rád. To je taková hladko, ale mě jsem si vyžívat můj návrh. No, Češi ne, Španělé taky ne. Říkáš jako Čechoslovák, právě jenský, říkáš jako Čechoslovák tomu, že prostě na Slovensku dodnes je sexualita ne. Na Slovensku prostě nejsi gay, on byl 20. Marko Pičera už je dobyška heterosexuál, v Polsku prakticky... Tak Poláci, tam to je hezký. V Polsku prakticky takové se tam neexistuje. Konkurenční vyvázky ze Slovenska mi závidí, že můžu napsat, že do Šolomanský Belgie je gomitová lesbička. Nemáš... Tak do Šolomanský to se ví, že jo? Více to, ale můžeš to přijít u nás. Gombitová, něco jsem taky zaslech, nebudu říkat, že ne. Já se přiznám, že jako já se v tomhle nehejdu. Ale v Česku bylo, že mohlo být na předsedkama, uvědomí si jasně, že jsi na zemi. Chodou kolostí, já bych to regionu, je na tom mimořádně dobře. Vidíš, jak já se vůbec o to takhle nezajímám, jako popravdě. Ale byly 90. let a tehdy to začínalo, že člověk, bylo to jinak, dneska už prostě není s tím problém. Tak ta česká společnost je v tomhle fakt dál, španělská právě taky, to je paradoxní, že to je ta katolická země. Ano, a prostě ano, to takhle otevře. Ano. Když nás způsobí na mobil takový lepší, jako zdravý vyhlásit právě, že inteligentní indo lepší tam. Jo. Celá věc, jak fandila, hodně čtu. Kdo ti lidi vypráví, přednášel, prošel jsem tak jednu opravdu reality show, miloval jsem ty keci potom. To byl pár, ne? To je ještě. Mám takovou zkušenost zajímavou, u vás jsem zajímavý zkušenosti, první z nich. Spoustu řečí typu, posílal jsem ti SMSky. Prosím tě, věříš jednou, že to posílám ty SMSky, že by to řekne? Tak někdo to řekne, ale když ti řekne třeba někdo, že dá 3 nebo 4 000 SMSek, tak je to divný, ne? Ale jako jestli to tak je, tak je to fakt, ale jako říkají to, no, někteří lidi to říkají. Ale zvláštní, ale že nejvíc jdou ke mně ženy.
mužů tolik ne, ale ženy. Ať jsou to holky, slečny, dospělé ženy, rozvedené ženy, dokonce babičky. Já jsem se přišla od žen. Od žen, no, 88 hlasujících jsou ženy. No, to je pravda. Protože z toho stavili soutěže i spolu muži. No a protože si taky možná povám tobě. Ptá se tě hlavně, co ti chybí do zelených? Chybí ti něco? Ale neříkej tam byla, já jsem viděl ten, ty s tím nechceš utíct, nebo káš tam pěstničku a v pobědnici, a potom... To bylo to, protože asi tím, jak to bylo... Já jsem si tam taky užil hodně srandy, já jsem před 8 lety strašně, před 6 lety zhruba, nebo tak nějak, já tam nevím přesně, jsem si to strašně neužíval, byl jsem v těch depresích a takhle. A já jsem říkal, bože, proč jsem si to víc neužil? A teď jsem si to užil opravdu se vším všimi. Nemyslím ty nervy, ty tlaky a tohle, ale co byly ty úkoly, zábava, sranda. Mě bavilo štegrovat lidi nebo takhle. Hrozně mě to bavilo, takže takhle jsem si to užil. Tohle mi chybí. Protože je to část života, že jo, jsem tam vlastně byl hromadu vlastně půl roka, že jo. Tak jsem bavil, zvedl si to počítali, skoro ještě víc. Dotaz na chatu, který mě tu odpověď zajímá, protože já nepochybuji prostě o tom, že máš plány v Česku, ne, Španělsku, si myslím, že třeba to zkusíš, psala po právu, a logicky. Budeš to tato vlastní restaurace, která jsem zanechal mostovat? Nemám bohužel, nemám na to hlavu, nemám obchodního ducha, bohužel na to nemám buňky, ne. Tak na to by si netrou, možná kavárno, ale musel bych do toho s někým jít. Nemám obchodního ducha, bohužel. Kateřina se tam asi po vysílání nikdy se s někým zvolej? Jako intimního? Tak. Ne, s někým. Já mám, můj intimní život je nesmírně nudný. Asi tak. Prosím tě. Ne, fakt mám nesmírně nudný, on mi to nikdo nevěří, ale nesmírně nudný. Nemám takovou, jak bych to řekl slušně, potřebu až. No. Když jsem tady do Český Budějovic, já jsem na ten Facebooku, když to tam tak miluješ. Celý Jižní Čechy, vlastně z celý tyhle ty země mám nejradši Jižní Čechy. Český Krumlov, Hluboká a tady tohle všechno. A vlastně ještě než jsme šli do Vily, než jsem to věděl, tak jsme vlastně s Marcou, s mojí kamarádkou, projeli celý Jižní Čechy. Písek, Tábor, všechno. Samozřejmě tady s tou otázkou, co myslím, že tu otázku krajně velmi zajímá, jednu otázku. Žena v éře internetu, nových médií, ta ten blogový internet, skoro na 5 milionů lidí měsíčně. To je, ano, to je právě způsob komunikace vůbec jako bys měl ven, je žena, když ty zahuješ. Na Facebooku, celé tady ten mobil bylo pro mě, což mi bylo velmi komplikovaný, že měl hodně číst jednu dobu. Uvědomíš si ty souvislosti, že pak, když máš nějaký telefonní vlastně ambice, musíš se tady trochu změnit. Musíš, jo. A se to do budoucna hodáš jako udělat. Tak to telefonní číslo si nechám, kde podá stejný mailovka taky, ale on se stejná 8 let. Ale bohužel mám problém s elektronikou, já když na to koukám, vůbec ani nedochápu. Pro tebe to je normální, ale pro mě to nesmírně složitá věc. Jako dlouho, včera se byl vztekle, jak mi nahrávala Marcová kamarádka, ty programy, co tam musí, antivirák, tohle mě to je všechno strašně složitý. Ale teď už vlastně budu komunikovat a jak bude čas, tak budu na to. Už včera jsem byl na Facebooku, ale ono na tom Facebooku, tam je spousta lidí, se přihlásím jménem, no. Jak je tam ta fotka s tou bradou, tak jsem to já. A mail je dobrovodský vlado@seznam.cz, takže jiní, co tam jsou, tak to nejsem já. Tady tenhle je ten pořád. Ne Vladko, ale Vlado, dobrovodský Vlado, to můžu říct. Aby nemysleli, protože je tam spousta těch jiných lidí. Můžu říct úplně všechno. Takže můžeme se o fotky s věnováním a s popisem. Tak, dneska mě ptali se fotili a fotky ještě nemám udělané ani vizitky, takže až to budu mít hotové, tak počítám tak příští týden. Ale jako oni píší, ale fotky nemám, bohužel. Tehdy vlastně jsme byli pod agenturou, teď nejsme pod agenturou, takže se to musíme dělat sami. Nadvekšní mailu, ke kterým se teď znovu vrátíme, je spousta otázek na jedný téma. Začnu opět roku sebou, až když náš hlavní host, Vladko, do nás se dodáme v pokru, dohromady skoro na 1 milion korun. Což říkám, protože vím, co to je, když ti říkají o tom zlodí, od jsi to absolutně nečekal. A naopak zlodí, když jsem viděl, že si přijel počít, si počít nepřišla. Kolik už jsi ozval v starých dobrých kamarádů, o tom se si pohodlí vyhrál. Ani jeden. Ani jeden. Nedovolil... Já jsem v těchto věcech hodně přísnej. Ono říká se, ne dělá člověka, vím, že to zní hrozně, ale člověk musí být v tomhle tvrdý, to nejde. Jako jsi měl zkušenost po té první řadě? No, po té první řadě jsem měl dobrou zkušenost, ale tak to bych musel tady rozebírat i ty lidi, co jsou bližší a... Ne, že bych chtěli, to ne, ale samozřejmě... Jako... A už bych se dostal tam, kam nechci. Ale nechci, bych dostal. No, už ne, už bych se to rozpitlával potom.